dnešním videonávodu vám upletu ponožečky pro miminko do 3 měsíců. Naberu si na jednu jehlici 32 ok plus jedno na uzamknutí kruhu, takže dohromady 33. Mám nabráno 33 ok. Přesunu si 9 oček na druhou jehlici. Na další jehlici si přesunu 8 ok. Na třetí jehlici dalších 8 oček. A tady nám zbývá taky 8 oček. 2, 4, 6, 8. Teď si jehlice vyrovnám hezky do kruhu a kruh uzamknu. 2, 4, 6, 8. Tady máme 9. Takže 9. si přesunu na pravou jehlici a 8. očko. Takhle přetáhnu přes to 9. Tak, kruh mám uzavřený. A na každé jehlici mám po 8 očkách. Zpočátku se nám tady jehlice trošku zamotávají, ale až už je upletena větší část, plete se to dobře. A budu pokračovat pružným lemem 2 hladce, 2 obratce. Dvě hladce. Dvě obratce. Dvě hladce. Pokračuji kruhovými řadami v pružném lemu. Dvě oka hladce a dvě oka obratce. Pružného lemu upletu 22 řad. Pružný lem mám upletený. Tady jsem si zavěsila marker, abych věděla, kde mi začíná řada. A teď budu plést 4 řady všech na oka hladce. Čtyři kruhové řady jen hladce.
4 řady lícovým žerzejem mám upleteny. A teď budu vyplétat patičku. Pletu hladce, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuhle jehlici si můžu odložit. A dalších 8 z druhé jehlice pletu taky hladce. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak tady mám 16 ok na patičku. Práci si převrátím. A těch 16 ok budu plést znovu hladce. Krajové oko si sejmu a pletu hladce. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a krajové pletu obratce. To je druhá řada vroubkovým vzorem patičky. Znovu otočím. A znovu pletu hladce. To znamená, vroubkovým vzorem všechny řady hladce upletu 10 řad, kdy krajové oko sejmu, a pletu zase hladce. Vytvoří se nám taková patička vroubkovým vzorkem. Deset řad vroubkového vzoru mám upleteno. Teď budu na patičku ujímat. Označím si, oddělím si 1, 2, 3, 4, 5 ok z jedné strany. A 1, 2, 3, 4, 5 ok ze strany druhé. Centrálních zůstane 6, 2, 4, 6. A ujímat patičku budu takovým způsobem. Krajové oko snímám a pletu zase hladce. První marker si přesunu, pletu k druhému markeru, kde nedopletu jedno oko.
to si přesunu, marker už potřebovat nebudu. Vrátím zpět. A spletu tato dvě oka obratce. Převrátím. Krajové oko sejmu. Dvě, tři, čtyři, pět. I tento marker už nebudu potřebovat. A z rubové strany tato dvě oka spletu hladce. Vrátím. Krajové oko sejmu. A pletu hladce. Tři. Čtyři. Pět. Tady si znovu dvě oka spletu obratce. Vždycky na lícové straně splétám obratce a na rubové straně splétám hladce za zadní nitku. Otočím. Krajové oko sejmu. A pokračuju zase hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Pět. Teď jsem na rubové straně, takže budu splétat hladce. Otočím. Krajové sejmu. Dvě. Tři. Čtyři, pět a spletu obratce, otočím, krajové sejmu, dvě, tři, čtyři, pět. A dvě oka spletu hladce. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Dvě oka spletu obratce. Otočím. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět a dvě oka hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, dvě oka obratce a naposledy otočím. Sejmu, jedna, dvě, tři, čtyři,
opět dvě oka spletu hladce a na jehlici mi zůstalo 6 centrálních oček. Dále budu pokračovat. Upletu si 3 oka hladce, vezmu si další jehlici. Upletu si další 3 oka hladce. A teď si naberu na tuhle jehlici 6 oček tady z boku. Takovým způsobem. 1, 2, 3, 4. Tak mám nabráno 6 oček. Dále budu pokračovat na přední části ponožečky, kde upletu 2 jehlice, všechna očka hladce. Druhá. A tady budu zase nabírat dalších 6 oček. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Jedna. Tady by se nám dělala dírečka, tak to uděláme ještě takto pod to. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři, pět, šest a zbývající 3 upletu hladce. Tady se nám už sformovala hezky patička. Je to
teď potřebuju, aby na všech jehlicích byl stejný počet ok. Takže tam, kde teď máme 9, musíme dvě očka splést dohromady. A mám 2, 4, 6, 7, 8, 9. A tyhle dvě spletu takhle zezadu. A pokračuju po kruhu zase hladce. Pět, šest, sedm, osm. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Sedm, osm, tak tady budu mít 9. Dva, čtyři, šest, osm, devět, tak dvě krajní oka zase spletu stejným způsobem dohromady. Jedna, dvě, tři, 4, 5, 6, 7, 8. Tak na všech jehlicích mám zase po 8 očkách. A dále budu pokračovat lícovým žerzejem po kruhu. To znamená všechna oka hladce a budu plést 18 řad. Tak takhle pletu v kruhových řadách všechna oka hladce. Mám upleteno 18 řad lícovým žerzejem. A tady si oddělím vždycky po jednom oku, kde budu ujímat do špičky. Takže jedno oko na jedné jehlici, druhé oko na druhé jehlici. Vždycky je to tady v té linii. Otočím. Tak a zase tady v této linii si oddělím. Jedno oko, a jedno. Dále pokračuju. První oko upletu hladce. Marker si přesunu. A tato dvě očka
si musím převrátit. Jenže se mi tady nějak zašmodrchali. No. Tady je mám zašmodrchané, takže to ukážu na těch dalších. A spletu je dohromady. Dále pletu hladce. Pletu hladce k dalšímu markru a nedopletu dvě poslední oka před markrem. A tato dvě oka spletu tímto způsobem s naklonem vpravo. Markr přesunu. Oko hladce. Upletu oko hladce. Markr přesunu. A teď si znovu očka přetočím. Tady už to dělá. Tady už je to správně. A spletu s náklonem vlevo. A dále pletu hladce. Tady zase nedopletu dvě očka. A spletu je takhle. S náklonem vpravo. Ještě upletu jednu řadu, protože tu předtím jsem mi vyvlekly očka a už to nešlo tak, jak bych chtěla. Takže hladce. Přesunu markr. Očka si převrátím takovým způsobem. Spletu je hladce. S náklonem vlevo. Dále pletu hladce. A před markrem nedopletu dvě oka. A ta budu splétat takhle ze zadu. Přesunu markr.
a pokračuju. Kalacem přesunu. Tady bude zase náklon vlevo, takže si očka převrátím. Pokračuju hladce. A tady před markerem spletu dvě očka s náklonem vpravo. Přesunu. A pokračuju zase stejně. To znamená oko hladce. Přesunu marker. Tady mám náklon vlevo, takže si očka sejmu, převrátím a upletu a spletu s náklonem vlevo. Hladce, hladce, hladce. Pokračuju, nedopletu dvě očka a tady máme náklon vpravo, takže spletu takhle dvě očka ze zadu. Přesunu marker, hladce. A zase náklon vlevo, takže budu zase očka převracet. A takovým způsobem budu pokračovat, až mi na každé jehlici zůstanou dvě očka. Tady je pěkně vidět ten náklon vpravo a náklon vlevo. Na každé jehlici mi zbylo po dvou očkách, takže si ukončím, ustřihnu si vlnu, navleču si jehlu. Tak postupně si tady naberu očka.
Tak a přetočím na druhé straně zapošiju. Tak, máme hotovo. Ponožtičky. Od 1 do 3, 4 měsíců velikostně.